Ahoj, přeji vám krásný večer a vítám vás srdečně u dalšího kriminálního případu, za nímž se po delší době vypravíme do hlavního města lásky, tedy do Paříže. Onoho roku 1879 by se ovšem francouzská metropole měla nazývat spíše městem smrti. Byla středa 10. září. Právě odbyla 8. hodina večerní a pařížské ulice ve čtvrti La Chapelle, někdejší obci, která byla roku 1860 pohlcena rozrůstající se Paříží, byly tou dobou již lidu prázdné a z větší části ponořené do tmy. Zdálo se, jako by byla Madame Thierryová, která se právě vracela domů z návštěvy jedinou osobou široko daleko. Do okamžiku, kdy na rohu ulic de la Chapelle a de Premody zahlédla podezřelého vysokého muže v řeznickém plášti a hedvábné čapce, která se zaujatě sklání nad jedním z kanálů. Jeho chování zaujalo ženu natolik, že jej nějakou chvíli spovzdálí pozorovala, na Češi sledovala, dokud se jí nestratil z dohledu ve stínech bulváru Né. Madame Thierryová byla žena všetečná, což jí nutno říci toho večera pouze sloužilo ke cti. Když se vrátila po svých stopách až k místu, kde prve stál onen muž a zvědavě se podívala do kanálu nad nímž postával, zjistila, že v šachtě uvízl jakýsi balíček. Bylo v něm krvavé, zjevně čerstvě nakrájené maso, což ženu stejnou měrou popudilo, jako znepokojilo. Kdo by se opovážil takto plítvat dobrým čerstvým masem, když některé chudé rodiny ve čtvrti měly sotva co do úst, pomyslela si. Z představy, že důvod mužova jednání by mohl mít daleko temnější pozadí, jí však přeběhl mráz po zádech. Šťastnou schodou okolností kolem právě procházel strážný jménem Hardy, a dobrá žena jej tedy se svým podivným nálezem okamžitě obeznámila. Spolu poté odnesli balíček, z něhož stále ještě odkapávala krev na nejbližší četnickou stanici, aby mohl být důkladně prohlédnut. Těmi nejpovolanějšími byli v tomto případě lékař a řezník, které nechal pan Hardy okamžitě zavolat. Oba muži se pak vzácně shodli na tom, že maso rozhodně nepochází z těla zvířecího, nýbrž lidského. Lékař rozeznal úlomky kosti lidské ruky, kterou někdo stáhl z kůže. Tak to tedy hovoří o hrůzném nálezu první z verzí tohoto příběhu. Ta druhá, která se objevuje v publikaci z roku 1880, říká, že dotyčná dáma se jmenovala Léviová a právě přecházela ulici Digue, když nohou narazila na bestvarou hromádku, kterou nejprve považovala za skažené maso. Když se však sehnula, poznala, že před ní leží uťatá mužská ruka. Pospíchala tedy ulicí La Chapelle do čísla 170, kde provozoval vinotéku její známý Monsieur Passé. Jehož k tomuto hrozivému nálezu přivolala. Když se oba skláněli nad balíčkem s lidským masem, povšimla si madam Léviová, že je z protějšího chodníku pozoruje jakýsi velmi vysoký muž. Když však dvojice vykročila jeho směrem, dotyčný se dal na ústup, rozeběhl se směrem k hradbám a brzy zvuk jeho kroků utichl v dálce. Ať už byl tedy nález lidských ostatků uskutečněn jakýmkoliv způsobem, faktem je, že jakmile se kolem desáté dostavil na místo policejní komisař Lefebvre, provedl zběžnou obhlídku a informoval svého nadřízeného náčelníka Syreté Gustava Masého, ten neprodleně nařídil svým mužům prohledat všechny příkopy, skládky a kanalizační šachty v okolí, zda se rovněž nestaly úkrytem pro další rozsekané části lidských ostatků. A skutečně. Během té noci bylo v pařížských ulicích nalezeno 77 kusů lidského masa s fragmenty kostí. V příkopě poblíž opevnění u Potern de Poissonier byla ku příkladu objevena druhá ruka, prsty nohou a několik částí mužského pohlavního ústrojí. Další tři kusy masa byly pro změnu zajištěny u hadráře, který krátce předtím nalezl balíček v odtokovém žlabu a nyní postával na rohu ulice a pokoušel se přivydělat si prodejem čerstvého masa kolem jdoucím. Pro sirete i lékaře to byla rušná noc, jakou ve své praxi do zajista dosud nezažili. Zatímco policisté pročesávali potemnělé ulice, v místní márnici, kam byly všechny části těla postupně transportovány, se lékaři pokoušeli sestavit tuto hrozivou skládačku a na pomoci tak vyšetřovatelům k identifikaci oběti. Děsivé nebylo ani tak to, že ji pachatel rozsekal na malé kousky, nýbrž, že tělo předtím musel kompletně stáhnout z kůže. Pečlivá práce četnictva však přinesla své ovoce a během dvou hodin bylo již tělo, které zjevně patřilo muži, takřka celé. Scházela pouze hlava, jeden prst z levé ruky, část střev a kus masa strupu. Paříští občané pak s oblibou přidávali k dobru historku, že jej jistě sebral na ulici jakýsi nuzák v dobré víře, že jde o kustelecího, který vypadl nějaké hospodince ze síťovky cestou z nákupu, a ve své chatrči si na něm pochutnal s celou rodinou. Noc se zvolna chýlila kránu, a přestože na pitevním stole leželo téměř kompletní tělo, Lefebre se neocitl o nic blíž k jeho identifikaci. Spoléhal na to, že by v této záležitosti mohla být nápomoc na hlavní světkyně, která zahlédla muže, jenž onen krvavý balíček na ulici odhodil. Nechal si ji tedy předvolat hned na půl osmou do své kanceláře. Když byla požádána, aby podezřelého popsala, uvedla dáma, že jej nezná, avšak když nakrátko zahlédla ve světle plynové lampy jeho tvář, troufá si říci, že se ten dotyčný podobá muži, kterého znala. Je to strážce pořádku, takzvaný mírotvorce, kterého všichni v okolí znají pod přezdívkou Fešák, a který ještě před dvěma lety bydlel v témže domě jako ona v rose. Lefebr pochopitelně muže s přezdívkou Fešák dobře znal. Připadalo mu však nemístné spojovat člena četnictva, který slouží pařížanům v ulicích s chladnokrevným vrahem. Přesto nechal tohoto nepravděpodobného podezřelého, který právě sloužil v blízkosti nádraží Gardinor, předvolat na stanici. Netrvalo dlouho a uniformovaný muž se dostavil k výslechu. Když světkyně, jejíž jméno není tak docela jisté, při osobní konfrontaci zopakovala, že by skutečně mohlo jít o téhož muže, prohlásil strážník se smíchem, že musí jít o mílku. Byl včera mimo službu a celý den neopustil svůj dům. Jen ať mu kolegové dají trochu času a on jim přivede osoby, které mu alibi dozajista dosvědčí. Policejní komisař se ocitl v rozpacích. Skutečně byl sto bytěn na okamžik podezřívat jednoho ze svých mužů z tak ohavného činu. Ověřoval ještě potřebné formality a pomalu se s vyslíchaným loučil, když ten pronesl zarážející větu, že se přece nemohl včera večer ocitnout v ulici Di Premódy, když ani neví, kde to je. Lefebr překvapeně pohlédl před sebe na stůl, kde stále ještě ležela zpráva z pondělka, která hovořila o zatýkání jakéhosi výtečníka, které na tomtéž místě provedl právě tento strážník. Tato ulice ostatně patřila do jeho rajonu, bylo tudíž nemyslitelné, že by nevěděl, kde se nachází. Bezmyšlenkovitě vyřčená věta, již se dotyčný pokoušel zaštítit, tak rázem učinila z muže, na nějž by si býval policejní komisař nevsadil ani pět centimů hlavního podezřelého. Jmenoval se Viktor Prevo a narodil se 11. prosince roku 1836 v malé vesničce Morman v departementu Seine Marne. Jako nejmladší ze tří synů kočího Piera Prevota a jeho ženy Barb Rozené Grietové. Zatímco o dva roky starší Adolf a o čtyři roky starší Leon vyrůstali bez větších zdravotních potíží, u Viktora se již od raného dětství začaly projevovat problémy spojené s konzumací potravy. V té době se říkalo, že chlapec trpí neukojitelnou žravostí. Dnes bychom jeho potíže zařadili do spektra poruch příjmu potravy. Přičemž pozdější zkoumání prokázala, že stejnými potížemi trpěl také jeho otec. Zdálo se, jako by malý Viktor zkrátka nedokázal přestat jíst, což se projevovalo nejčastěji byly nervózní nebo nesvůj. To bývalo ostatně poměrně často, obzvláště v období dospívání, kdy její rodiče v chlapcových 14 letech poslali do Paříže do učení k uměleckému kováři z ulice Saint-Jacques. Kovářský mistr byl vůči Viktorovi nelítostný, nechával jej spát na tvrdé pryčně bez matrace a navzdory jeho věku jej nutil pracovat stejně tvrdě jako ostatní o mnoho let starší a silnější kováře. Hoch byl ostatně dobře stavěný, avšak jeho enormní apetit dováděl mistra k nepříčetnosti. Považoval Viktorovu posedlost jídlem za obyčejnou chamtivost a z tohoto důvodu mu každodenní, již tak dost žalostný příděl jídla, ještě záměrně snížil. Když byl pak hladový mladík přistižen, která k z kuchyně krade kus chleba, mistr jej spráskal byčem jako psa. Téhož večera, když Prevo pomáhal svému zaměstnavateli instalovat mřížové oplocení kolem malého dvorku, přiměl jej prýmistr, aby se přehoupl skrze vytlučenou okenní tabuli, přičemž jej schodil tak zlomyslným způsobem, že si mladík o zbytky střepů pořezal ruce a obličej. Všechny tyto nemilé zkušenosti měly na citlivého dospívajícího chlapce značný vliv. Přesto mladý Viktor nevykazoval v té době žádné známky agresivního či nenávistného jednání. Naopak by se s ohledem na svou výšku a konstituci dal označit za dobráckého hromotluka, který nikdy neváhal využít své síly ku prospěchu druhých. Častokrát se ku příkladu stávalo, že plně naloženým vozům taženým jediným koněm činilo obtíže zdolat plyně poměrně strmý svah v ulici de la Montagne saint -Geneuve. Kráčeli právě kolem Viktor Prevo a byl svědkem tohoto marného snažení, vždy si vyhrnul rukávy a pomohl vůz vytlačit. Jiné zvěsti zase hovoří o tom, že byl mladík jednou v zahradách Žardán de Luxembourg svědkem toho, jak jeden větší chlapec ukradl jinému harmoniku. Urostlý Prevo, který nebyl o mnoho starší než onen zloděj, však neváhal a silou přiměl výtečníka lup plačícímu hochovi vrátit. Jednoho dne, když Viktor opět kráčel pařížskými ulicemi, poháněn myšlenkami na úkol, jímž jej pověřil jeho mistr, spatřil, jak mlékařův vůz srazil řeznického pomocníka přibližně jeho věku, který táhl vozík s telecím masem. Zatímco mlékař vědom si škody, kterou způsobil, rychle ujížděl pryč, prvo pomohl sraženému mládenci na nohy. Ten ale nebyl sto ani jít, natož naložit těžký kus masa, který se skutálel na zem zpět do vozíku, a doručit svůj náklad řezníkovi do Rýmu Fetár, kam měl namířeno. I tentokrát využil Prevo své ohromující fyzické síly, když si onen flák telecího, který vážil několik desítek kilogramů, hodil s lehkostí na záda a bez větších obtíží jej odnesl až na místo určení. Sotva překročil práh řeznictví, ocitl se mladík ve svém živlu. Policejní náčelník Gustav Masé ve svých pamětech uvádí, že mladý Prevo prý nikdy nedokázal projít kolem řeznictví, aniž by se alespoň na chvíli nezastavil s pohledem upředým do výkladu, či nezačal zhluboka nasávat vůni čerstvě naporcovaného masa a krve. Rád také pozoroval tamní mistry při bourání a porcování. Nyní, když odnesl maso až dozadu do bourárny a ocitl se přímo v prostřed vší té horečné práce, kdy mu do uší doléhal zvuk praskajících kostí a podrážky podkluzovaly na čerstvě prolité krvi, pochopil prý prevo v onom náhlém vnuknutí, co je jeho skutečným životním posláním. Nedokázal se prý v ten okamžik opanovat, sám popadl jeden z nožů ležících na stole a pustil se do porcování masa. Když řeznický mistr spatřil to nadšení, odhodlání a zručnost, s níž si mladík počínal, jako by tuto činnost provozoval ve svém životě již nesčetněkrát, okamžitě jej oslovil s nabídkou, aby nastoupil k němu do učení. Prevo byl nadšen, po ničem jiném ostatně netoužil. Nejen, že by zde dokázal svou fyzickou sílu zužitkovat stejně dobře jako ve výhni kovářské pece, nad to by se vymanil z tyranského područí svého mistra a mohl ten slastný opojný pocit, který jej zalil již při vstupu, zažívat tak říkajíc nepřetržitě. Mase však hovoří o této situaci poněkud jinak. Píše, že převážené maso bylo kontaminováno a nebylo vůbec určeno ke konzumaci. Řezník se zalekl, že by cizí mladík mohl jeho nekalé počínání ohlásit četnictvu, proto mu nabídl práci oplátkou za jeho mlčení. Ať už to bylo jakkoliv, každý další pár šikovných rukou přišel vhod. Prevo však musel řeznickému mistru s lítostí oznámit, že ačkoliv by byl nastoupil velmi rád, je doposud povinován a vázán smlouvou u svého předchozího zaměstnavatele. S tím není žádná potíž, opáčil muž. Ještě téhož odpoledne navštívil kovárnu a přechod učně domluvil výměnou za jiného svého méně zručného pracovníka. V řeznictví se Viktor ocitl jako v jiném světě. Mistr i jeho učni si zde pravidelně dopřávali řádné porce chleba i masa, které zapíjeli vínem i likéry. Zde se mladý muž necítil stíhán a odsuzován pro svůj nadměrný apetit. Práce to byla fyzicky náročná, neboť učni museli přenášet těžké náklady masa z leál či soukromých jatek, která byla od řeznictví vzdálena i celé hodiny cesty. To však silákovi, jakým byl Prevo, nečinilo sebe menší potíže. V tomto řemesle se ostatně rychle zapracoval, obzvláště pak vynikal ve stahování z kůže a vykošťování. Jeho kolegové o něm hovořili jako o sympatickém mladíkovi, který si svou práci, tedy manipulaci s masem, vysloveně užívá. Jeho vzezření však brzy začalo v kolektivu vytvářet soupeřivé nálady a závist. Prevo byl 184 cm vysoký, statný muž příjemných rysů, výrazných gest a specifického držení těla, který svou bezprostředností vzbuzoval přirozený zájem v příslušnicích opačného pohlaví. Nejinak tomu bylo i v případě paní pokladní a posluhovačky, která docházela do řeznictví vytírat. Obě si sympatického siláka se světlým knírem rychle oblíbily – což ovšem vedlo k půtkám a žádlivým výstupům mezi oběma ženami. Napětí na pracovišti by se brzy dalo krájet a počátkem roku 1855 vyústilo v prevótovo propuštění. Stráta zaměstnání, kterému přinášelo takovou potěchu, mladého muže pochopitelně mrzela. Neboť místo školníka v Rísen Honor, které přijal v zápětí, mu zdaleka takové uspokojení neskýtalo. I zde se ovšem stal velmi rychle objektem zájmu místních žen, což mu mezi kolegy vysloužilo přes dívku Fešák. Prevo sám by se přitom za dívčích srdcí dal označit jen stěží. Dámskou společnost aktivně nevyhledával, ve škole naštěstí žádné rozbroje mezi dámským osazenstvem způsobit nestihl, nebo byl 11. dubna téhož roku odveden k výkonu šestileté vojenské služby. Díky své konstituci byl i hned zařazen ke čtvrtému kyrysnickému pluku, odkud přestoupil 14. října roku 1856 ke druhému kyrysnickému pluku a později ke 12. pluku, s nímž se zúčastnil válečného tažení v Itálii, za nějž obdržel pamětní medaily. Když byl 31. prosince roku 1861 z armády propuštěn s osvědčením o vynikajícím chování, Přihlásil se Prevo dobrovolně k dalším sedmi letům vojenské služby. O čtyři roky později, tedy 20. ledna 1866, splnil díky své výšce a dalším fyzickým předpokladům přísná náborová kritéria prestižní elitní eskadrony Sengard, tedy zkušených jezdců, jejichž úkolem bylo doprovázet a strážit císaře Napoleona III. Není divu, že příslušníci této gardy, tedy muži vysocí a sošní, měli ve svých nablízkaných uniformách pro ženy neobyčejné kouzlo. Skvěle hodnocen byl Prevo i svými veliteli a dobře o něm hovořili rovněž ostatní vojáci, kteří jej popisovali jako dobrého přítele, vedle nějž se však díky jeho fyzickým dispozicím cítili poněkud zahambeni. Během své kariéry v armádě se ostatně vyznamenal několika hrdinskými činy. Kromě zásluh na bitevním poli se ku příkladu vrhl do ledové vody, aby vytáhl z kanálu topícího se lodníka, či zastavil splašeného koně a zachránil tak před pádem jeho jezdce. Brigádní generál Velontán, který měl na starosti zázemí císařské eskadrony, však u tohoto vojáka zaznamenal poněkud znepokojivé rysy chování. Několikrát její prý přistihl, která si z kuchyně odnáší kusy syrového masa, aby je mohl v ústraní pozřít. Když Prevoutovi jeden z jeho spolubojovníků vyprávěl o svých zážitcích z francouzské intervence v Mexiku a hrdinských činech jistého brigádního generála, jenž bez milosti věšel povstalce, kteří byli přistiženi se zbraní v ruce, Vyjádřil se prý vysloveně obdivně a nikterak neskrýval svou touhu ocitnout se na místě onoho generála. Obvykle prý býval málo mluvný, reagoval pouze v jednoduchých větách či několika slovy. To se ovšem změnilo, přišla-li řeč na zabíjení či násilí. Tehdy se stával naopak až příliš výřečným, vykřikoval, že by toho či onoho protivníka i hned zapíchl či vykostil a horlivě hltal každé slovo svých spoludiskutérů. Když ze sebe lidé kolem něj vyráželi zděšené výkřiky při zmínkách o chladnokrevných vraždách a čtvrcení mrtvol, Prevo se na adresu diskutovaných zločinců vyjadřoval s chladným opovržením. Nikoliv však stran jejich hrozivých činů, ale zjevné neschopnosti, Vyjadřoval se o nich jako o bandě břídilů, která neumí pořádně vzít do ruky nůž. Ani Viktorova jak netajená krvelačnost mu však zjevně neubrala na atraktivitě, která k němu neodolatelně vábila příslušnice něžného pohlaví. Příslušnost k císařově osobní gardě jej ostatně činila v jejich očích ještě zajímavějším a ženy tak prevótovi sami padaly do náruče jako smyslů zbavené. Každé ráno prý fešák dostával voňavé lístečky s vroucími vyznáními lásky, které mnohdy se zcela hostejným výrazem trhal na kusy, aniž by je vůbec četl. Vězeňský dozorce Doré, s nímž se prevo přátelil a zvolil si jej za důvěrníka, o něm řekl, cituji. stačilo jedno slovo a už se ocitl na výsluní zájmu. Byl to zkrátka svůdce žen, Výdal se s několika velmi bohatými dámami, které by mu rády obětovali své jmění, ale jak ochotně přijímal pozvání na večeře a večírky, peníze a hmotné dary odmítal. Přijal-li by je, cítil by se ponížen. Měli jste vidět jeho roztrpčený výraz, když odmítal takové nabídky. Měl skromný plat a pracoval nebývale tvrdě nikoliv však kvůli zvýšení svého životního standardu, ani z čistého nadšení pro tento obor, spíše však, aby se zbavil nežádoucích dotěrností ze strany žen. A dobře vychovaný muž žádost o pomoc nikdy neodmítne. Prevo vždy podal ruku člověku v nesnázích. Co se ostatních věcí týče, svému zevnějšku a ošacení věnoval velkou péči a jako zázrakem mu tak vydrželo ve slušném stavu nebývale dlouho. Dokonce i v obnošeném oblečení vypadal vždy jako šlechtic. Rád jedl, v tomto směru se opravdu nekrotil, ale pomineme-li, že jej dámy často zvali na večeři, nebylo mu zatěžko uspokojit své chutě i v těch nejlevnějších vývařovnách. Snědl cokoliv, všechno mu chutnalo. Konec citace. Zvěsti o tom, jakým způsobem tento voják působí na ženy, se prý donesly až k uším samotné císařovny Evženie, která se poháněna pikantními historkami o prevoutových milostných dobrodružstvích, vypravila jednoho dne do tualerijské zahrady, kde stál na stráži, aby si jej dobře prohlédla. Vypadá jako půvabná socha, nechala se tehdy slyšet její společnice Madame Karet. A skutečně, hřmotný mladý muž zde stál zcela nehybně jako vytesán z jednoho kusu mramoru. Zatímco dámy byly tímto elegantním kolosem, zakletým v čase zcela okouzleny, císařský princ Evžen Ludvík, který toho dne následoval v zahradách svou matku, byl jiného smýšlení a rozhodl se toporného vojáka trochu poškádlit. V ruce nesl kornout s lepkavými cukrovými mandlemi a celý jej vysypal prevótovi do jeho jezdeckých bot. Ten věděl, že nemůže zasáhnout a nikdy by sebe více chtěl, Zůstal tedy zcela netečný. Nehnul ani brvou a nadále upíral svůj zrak do dály, zatímco se za jeho zády ozýval upřímný rozpustilý smích císařovny a jejího doprovodu. Od toho dne byl prý prevo u dvora přezdíván bombónový gardista. Ani tato historka ovšem neodradila rozněžnělé dámy, aby vyhledávali jeho přítomnost. Proslýchalo se, že jednou z nich byla také výstřední španělka, podezřívaná svého času četníky pro špionáž. Není divu, že se tato přibližně 35-letá vdova dostala do jejich hledáčku. Byla důvtipná, sečtěla, cestovala a měla dostatek finančních prostředků na to, aby si mohla dovolit nejrůznější výstřelky. Jako jedna z mála žen, ku příkladu v té době působila jako dopisovatelka amerických novin, které rovněž finančně podporovala, a její poznatky a dojmy z cest se také pravidelně objevovaly i na stránkách těch pařížských, kde publikovala pod pseudonymem Fure. Časté přesuny mezi státy i kontinenty a mužské převleky, jich tato dáma ráda využívala, tedy pochopitelně upoutaly pozornost francouzské policie obzvlášť, že dotyčná se po svém příjezdu do Paříže objevila několikrát na oficiálních plesech a recepcích či na chodbách velvyslanectví, aniž by byla kýmkoliv obeslána pozvánkou. Její přítomnost na plese v Tualerijském paláci, který zde byl pořádán roku 1867, ku příkladu neunikla bývalému šéfovi osobní gardy Napoleona III. Luizi Alfonzovi Irvoazovi, Jehož úkolem bylo dohlížet na zdárný a bezpečný průběh těchto akcí. Tato vkusně a však poněkud prostě oděná dáma se zde objevila po boku ataše francouzského velvyslanectví. Nezdálo se však, že by byla jeho oficiálním doprovodem. Zápisník, který držela v ruce a důvěrné otázky, které mu kladla, zbystřili pozornost strážců, kteří dotyčnou okamžitě vyvedli. Když Irvoa začal ženu stran jejího podezřelého jednání vyslíchat, popravdě přiznala, že se sice vydávala za manželku jistého diplomata, aby si zajistila přístup do paláce a mladý Ataše jí za úplatu poskytl krytí, Důvodem však nebyla špionáž, nýbrž obyčejná profesionální touha získat exkluzivní informace pro své zahraniční čtenáře. Ať tak či tak, odvaha této dámě rozhodně nescházela, stejně jako dostatečná míra lhostejnosti vůči tomu, co si o ní myslí ostatní. Zjevně jí příliš netrápilo ani to, že onen ataše byl kvůli jejímu rozmaru nucen ze své funkce odstoupit. Na každý pád i nadále zůstávala pod nenápadným, avšak bedlivým dohledem pařížské syreté. Ta také téhož roku zaznamenala, že se pravidelně stýká s příslušníkem císařské gardy jménem Viktor Prevo, s nímž se seznámila v parku St. Claude, a že ji tento muž navštěvuje v její soukromé kanceláři na Avenue de Nuit. S tímto mužem také povečeřela v Café Anglés, na Češ následujícího dne beze stopy zmizela. V té době ovšem nebyla tato událost s prevotem nikterak spojována, Dotyčná dáma byla ostatně známa svými výstřelky, kontakty s nejrůznějšími podloudnými živly i promiskuitním chováním. Její zmizení bylo tedy vesměs přisuzováno jejímu dobrodružnému stylu života či toliko diskutovanému napojení na špionážní skupiny. Protože se Prevo ve službě armádě osvědčil, navrhl jeho tehdejší velitel, seržant Deville, aby byl přijat k pařížské městské policii, což se také 1. července roku 1869 stalo. O rok později byl sice penzionován, avšak poté, co byla tato instituce po pádu druhého císařství obnovena, byl muž 8. listopadu roku 1870 znovu přijat jako tzv. mírotvorce, neboli klasický strážník. Jehož stanovištěm měla být ulice Rue de ve čtvrti La Chapelle v 18. pařížském obvodu ve své nové uniformě, která se tolik lišila od naleštěného kyrisu, jež mu dodával vážnosti v koňském sedle, jako by ztratil nejen veškerou prestiž, ale také smysl pro zodpovědnost. Jestliže tedy bylo mužovo chování během jeho služby v armádě bezúhoné, po nástupu k četnictvu si vysloužil hned několik pokárání. 18. září 1871 mu byla ku příkladu udělena důtka za nedbalost ve službě. O pět let později, tedy 11. září roku 76, zase bez udání důvodu opustil blok, kde měl hlídkovat. A 15. září mu byl zkrácen plat s odůvodněním, že místo služby trávil čas v nedaleké vinotéce. Ať už byl Prevoj jakýkoliv strážník, jednomu nelze upřít. Již od dob, kdy jako dospívající navrátil harmoniku nešťastnému chlapci, měl rád děti a ochotně jim pomáhal. Častokrát se tak stávalo, že doprovázel domů zatoulanou drobotinu i mimo svou pracovní dobu. Chlácholil plačící dítka sladkostmi, které jim kupoval a všeobecně byl tak u dětí velmi oblíben. Nejinak tomu bylo pochopitelně i u žen a neschody pramenící z nevraživosti žádlivých dam či jejich partnerů na sebe nenechali dlouho čekat a brzy se promítly i do této prevótovy profese. Jak se vyjádřil jeho tehdejší velitel, nynější směrčí důstojník, Messie Amon, cituji: Prevo mě přiváděl do prekérních situací. Musel jsem jej neustále přesouvat z jednoho rajonu do druhého, neboť kdykoliv procházel ulicí, rozvášnili se všechny prodavačky v obchodech natolik, že záhy začalo docházet k roztržkám nejen na pracovišti, ale také v jejich domácnostech. Považoval jsem tedy za dobrý nápad převelet jej jako hlídače na náměstí de la Chapelle. Pouhá jeho přítomnost však stačila k tomu, aby tamní služebné začaly houfně ztrácet hlavu. Dostával jsem stohy stížností od manželských párů, jejich chůvy opouštěly svěřené děti, jen aby se mohli potají scházet s urostlým strážcem zákona. Kvůli těmto výtkám musel být nakonec převelen na staveniště u nádraží Gardinor, tedy na místo, kde se nalézali jen muži. Konec citace. Zatímco byl tedy v té době již 40-letý Viktor Prevo stále neodolatelným objektem pro příslušnice něžného pohlaví, on sám měl docela jiné choutky. Kromě zjevné potěchy sporcování masa, jej fascinovaly především peníze a šperky. Málo kdy dokázal projít kolem zlatnického výkladu, aniž by se nezastavil a nezahleděl se na dlouhé minuty, na blištivé prsteny, řetízky a další skvosty. Drahé kameny jej nezajímaly. Bylo to především zlato, které vábilo jeho zrak, a drahé hodinky, které si ze svého nízkého platu strážníka nemohl dovolit. I tato záliba u něj ovšem hraničila s posedlostí a vymykala se běžným lidským touhám po bohatství a majetku. Prevo totiž netoužil tyto drahé předměty vlastnit nebo hromadit, nýbrž je pouze získávat. Byl to právě ten neopakovatelný okamžik, kdy poprvé sevřel kýžený skvost ve své dlani, který mu přinášel největší vzrušení a rozbušil srdce. Poté se mohl dané cenosti bez okolků zbavit v nejbližší zastavárně, aniž by pocitoval lítost či pachuť pro dělku. Sám ostatně žádné ozdoby ani hodinky nikdy nenosil a častokrát prý říkával, že se šperky je to jako se ženami, jakmile je člověk jednou vlastní, zhnusí se mu. Absurdní je, že ačkoliv by mu bohaté dámy, které soupeřily o jeho pozornost, ochotně snesly k nohám i modré z nebe a nečinilo by jim to sebe menší potíže, Prevo tyto projevy náklonosti odmítal. Proslýchalo se, že se o něj v té době zajímala jistá mondéna, která neváhala navštěvovat Milencovo prosté obydlí v luxusním kočáře a přepichových šatech ověšená diamanty. Marně mu nabízela aby je následoval na zámek, který vlastnila v provincii. Prevou nikdy nesouhlasil. Raději si cenosti, po nich štoužil, opatřil sám a to způsobem necela legálním. Přesto by nikoho z jeho známých a kolegů ani ve snu nenapadlo, že by se Viktor mohl dopustit čehokoliv nekalého. Když se tedy ve čtvrtek 11. září před policejním komisařem Lefébrem tak nešťastně prořekl, byl jeho nadřízený vysloveně zaskočen. Okamžitě se však vzpamatoval a vpálil Prevótovi, že ono místo, kde byl nalezen balíček s lidským masem, přece dobře zná, když tam před pár dny zatýkal zloděje. Pochopitelně tedy následovala otázka: Co strážník dělal předešlého dne? Rozpačitý Prevo odvětil, že byl celý den doma, protože mu nebylo dobře. To byla ovšem další lež, kterou rychle vyvrátil jeden z jeho kolegů, který jej toho dne potkal. Muž mu tvrdil, že se právě vrací domů, pomáhal prý kamarádovi stěhovat nábytek a je utahaný jako kotě. Na sobě měl přitom plášť, který světkovi připadal jako řeznický, a v ruce nesl velký koš zakrytý látkou. V úterý večer přitom Prevo skutečně požádal svého přímého nadřízeného o jednodenní volnost s odůvodněním, že musí příteli pomoci se stěhováním. Druhého dne pak odešel kolem půl jedenácté na oběd do místní vývařovny. Právě tou dobou jej doma. Tedy v čísle 75 v ulici Rý scháněl jakýsi muž, jehož musela domovnice zklamat slovy, že pan Prevo se šel na obědvat. Učiním tedy totéž, řekl cizí muž s dovědkem, že to za hodinu zkusí znovu. Když se Prevo vrátil, informovala jej, že na okamžitě o této návštěvě, muž pouze utrousil, že ví oč se jedná, jde prý o služební záležitost a klidně pokračoval po schodech směrem ke svému bytu. O půl hodiny později se muž, který nájemníka prve scháněl, objevil znovu. V ruce přinesl naditou aktovku, jakou mývají k ševcmani, uvažovala domovnice. Když se jí neznámý tázal, zda tentokrát pana prevóta zastihne. Teď už tam je, ale myslím, že spí, odpověděla žena. Na to ale muž nic nedbal a se smíchem a slovy, že jej při nejhorším vzbudí, se vypravil nahoru do třetího patra. Byl to 38-letý klenotník Alexandr Lenobl, který si teprve přednedávnem založil živnost na přeprodej šperků na splátky. Byl to malý, bledý muž s poměrně řídkým knírem a se svou ženou a dvěma dětmi ve věku 11 a 6 let žil v domě číslo 26 v ulici San Sebastián. S Prevotem se znal již nějakou dobu. Strážník jej totiž oslovil se zájmem o koupy silnějšího zlatého řetízku s přívěskem a Lenobl mu nabídl lákavou slevu. Toho dne také měli smluvenu schůzku v prevótově bytě. A když klenotník zaklepal, muž mu takřka okamžitě otevřel. Nabídl příchozímu židli a sklenici aperitivu, a ten začal mezi tím rozkládat na postel obsah krabice s nabízenými šperky. Tvrdil přitom, že řetízek s medailonem, o nějž Prevo projevil zájem, je spolehlivě nejskvostnější a nejkrásnější kousek z jeho sbírky a požadoval za něj 240 franků. Hostitel pochopitelně neměl v úmyslu šperk kupovat, ale vzít si jej násilím. V okamžiku nepozornosti, kdy se klenotník otočil, aby vypsal lístky na jednotlivé měsíční splátky, Rozmáchl se muž za jeho zády masivní ocelovou závlačkou, zakončenou těžkou železnou koulí, určenou k upevňování železničních vagónů, kterou scizel na nádraží, kde hlídkoval, a prudce s ní udeřil Lenobla do temene. Nebohý muž padl na zem jako špalek. Byl však pouze omráčen, nikoli mrtev. Nevydal ze sebe sice ani hlásku, z se mu však ozývalo tlumené chrčení. Prevo jej tedy dalšími dvěma ranami udolal, poté schoval šperkovnici pod peřinu, položil svou oběť na truhlu s oblečením a jel se jí svlékat. Nůž a ostrou pilku určenou k řezání kostí si za čerstva opatřil toho rána, ještě se ujišťoval u prodavače, že je skutečně funkční a vyžadoval názornou ukázku. O tom, že Lenoblovu vraždu předem plánoval, svědčí také fakt, že preventivně pokryl koberec savou látkou, která měla pojmout většinu prolité krve, až bude mrtvé tělo porcovat, a všechny nádoby v bytě naplnil vodou pro následnou očistu místa činu. Poté šlo již všechno ráz na ráz. Prevo, zkušený praxí v řeznictví, se s noži i pilkou na kosti uměl otáčet a během čtyř hodin tak zbavil tělo zavražděného kůže a rozřezal jej na bezmála osmdesát kusů. Když hodiny odbíjely pátou, bylo po všem. Hlava ležela pod pokličkou ve velkém hrnci na kamnech a na stole desítky menších balíčků v novinovém papíru, obsahující jednotlivé kusy těla Alexandra Lenobla, které měly být následně rozdistribuovány do kanálů a na skládky v pařížských ulicích. Tedy tam, kde, jak Prevou předpokládal, je nikdy nikdo nenajde. Poté si přinesl připravená vědra s vodou, pečlivě vydrhl všechen nábytek, použité náčiní a dokonce i koště a vypral své zakrvácené šatstvo. Špinavou vodu, krev a střeva oběti poté spláchl do záchodu. Když se setmělo, oblékl si prevo svůj řeznický plášť, aby zmátl sousedy a známé, kteří jej znali pouze v uniformě či civilním ošacení a vypravil se s velkým košem plným balíčků do ulic. Kolegu ze sboru, který jej toho večera potkal, však neošálil. Když se Viktora zeptal, co to má na sobě, odpověděl muž poněkud nesouvisle, že toho dne pomáhal kamarádovi se stěhováním a rychle odcházel po chodníku pryč. Když kolem půl desáté večer kráčel znovu ulicí Riké, tentokrát již ve svém civilním oblečení, a mířil do domu číslo 86, kde provozoval vinárnu jeho známý pan Fury, u nějž častokrát večeříval, byl Viktor Prvou zachmuřen. Přestože mu přítel naservíroval telecí a klobásu, muž se jídla sotva dotkl, což u něj bylo velmi nezvyklé a zdálo se, že jej něco tíží. Na stole před ním ležel balíček zabalený v novinách, který si zde odložil. Když se jej pan Fury mimo děk dotkl, ucítil co si měkkého a poddajného. Nevěděl, že se jedná o lidskou kůži, kterou před pouhými několika hodinami jeho známý stáhl z těla nebohého zavražděného muže. Nenacháze je v libovém mase, požádal muž svého hostitele o hroznové víno, to měl ovšem vinař k dispozici pouze v tekuté podobě. Prevo se tedy zvedl a zamířil do zelinářství naproti přes ulici. Ani hrozny, které prodavač nabídl, jej však neuspokojili. Jejich chuť připadala muži podezřelá. Zelinář tedy přímo před jeho zraky několik hroznů ostentativně rozžvíkal, načež prohlásil, že jsou bezvadné a není na nich nic zvláštního. Žertem ještě dodal, že to jeho zákazník je ten, kdo je tu zjevně podezřelý, což prevo tak smrti vyděsilo. Když se vrátil zpět na lavici před vinárnou, přiblížilo se k němu po chvíli asi šestileté dítě, jehož zaujal mužův velký koš překrytý látkou a rozpustile se jalo nadzvedávat ji. Prevo, zcela zachvácený vstekem a obavami z prozrazení, vlepil dítěti takový políček, až jeho rodiče poplašeně vykřikli. Od strážníka, který byl vždy vůči malým dětem laskavost a mírnost sama, bylo toto gesto v skutku nečekané a šokující. Zatímco mu překvapení manželé spílali, zvedl se hromotluk klidně z lavice, zkontroloval obsah svého koše a odkráčel do tmy když následujícího rána sestupoval kolem šesté po schodech ze svého bytu, zastihl na chodbě v přízemí hlouček sousedů, která k horečně diskutuje o nočním nálezu rozsekaných ostatků. Jak je uniformovaný prevo míjel, utrousil pouze, že se zeptá kolegů na stanici, co se to v noci dělo a jakmile bude mít nějaké informace, jistě se o ně neopomene se sousedy podělit. Domů se vrátil dříve, než očekával, nikoli však sám, ale v doprovodu policejního komisaře Lefébra. Když Prevo přešlapuje na četnické stanici, pochopil, že se ocitl v pasti, bez větších průtahů se ke svému činu doznal. Sdělil komisaři, kdo je obětí i kde se nachází pohřešovaná hlava, a v přítomnosti policejního komisaře Kleména učinil oficiální prohlášení. V Prevótově bytě byla mezi tím skutečně v hrnci na kamnech nalezena hlava Alexandra Lenobla a na komodě také jeho šaty a aktovka. Nyní, když byla poslední scházející část skládačky převezena do Márnice, bylo tělo zavražděného konečně tak říkajíc kompletní. Když se na místě sešli pánové, tedy Bresel, velitel městské policie Kubé, zástupce velitele Fontaine, zástupce státního prokurátora Budé, komisaři Klemén a Lefebvre a policejní šéf Masé, naskytl se jim děsivý pohled. Sám Lefebvre uvedl ve svých poznámkách, že je obtížné tuto scénu vůbec popsat slovy. Byla to, cituji, hromada syrového masa staženého z kůže, abych použil lidové přirovnání, které však vystihuje v plné míře hrůzuté podívané, naporcované jako maso v řeznictví. Jednotlivé kusy těl, pečlivě rozřezané, okus dál játra, srdce a další vnitřnosti a nad tím vším přikryta šedivou drapérií, Ležela bezkrevná hlava s doširoka otevřenýma očima, jejich prázdný pohled vyjadřoval kruté utrpení jež musel nešťastník zažívat když dostal ránu která jej srazila k zemi v horní části lebky zejí dvě rány které pronikly až do mozku a způsobily značnou ztrátu krve bezmocnému peru činí obtíže tuto scénu znovu popisovat konec citace když byl dovnitř přiveden sám pachatel a ocitl se tváří v tvář oběti, tedy její hlavě, jejíž do široka otevřené oči, jako by jej s výčitkou sledovali, prudce se zastavil. Ale no tak, oslovil jej komisař Klemén, nedělejte obličeje, sám jste ho přece už viděl, když jste jeho tělo rozřezával, nemůžete být přece teď zaskočený. Na ta slova se Prevo vzpamatoval a identifikoval svou oběť neboť se sám ke svému činu přiznal, byl transportován do vyšetřovací vazby a odtud do věznice Maza, kde měl se trvat až do soudního procesu. Přestože šlo v případě vraždy Alexandra Lenobla o poměrně jasnou záležitost, vzniklo zde podezření, že by 38-letý klenotník nemusel být jedinou prevótovou obětí. Začaly se navíc množit svědectví o jeho podezřelém chování z posledních let. Jeho nadřízený policejní komisař Lefebvre ku příkladu zaznamenal, že se muž často dopouštěl výstředností, domnívali se, že je sám. Začal například z nenadání uprostřed ulice vytáčet piruety. Často se zdálo, jako by naslouchal hlasům, které slyší jen on sám, a přestože býval obvykle klidný, při sebe menším rozrušení mu naběhly žíly na krku a do spánků se vlila krev. Výraz v jeho očích byl prý v těchto okamžicích tak děsivý, že se jeho kolegové zdráhali mu jakkoliv odporovat, či si z něj utahovat. Proslýchalo se také, že historka o pádu do skleněných střepů, která pocházela z dopěho jeho učení, se měla odehrát docela jinak. A byl to údajně prevo, kdo úmyslně schodil svého mistra ze žebříku jako pomstu za jeho předešlé kruté zacházení. Jednou se mužku příkladu do krve pohádal s jedním ze svých kolegů a strážnému Egelovi poté rozhorčeně sdělil, že jestli si s ním bude jeho protivník chtít tento spor vyřídit ručně, tak jej naporcuje a vykostí jako tele. Při jiné příležitosti, když muži hovořili o probíhajícím soudním procesu v případě jistého hrdelního zločinu, prohlásil Prevo, že to on by se na rozdíl od tohoto vraha nikdy lapit nenechal. Popsal šokovaným kolegům, že on by svou oběť nejprve omráčil, pak ji stáhl z kůže, uřízl jí uši a nos, aby stížil identifikaci, a nakonec tělo rozřezal na kusy a poházel je po okolí, takže by nikdo nic neodhalil. Podobně znepokojivá slova pronášel také v onu noc předcházející vraždě Alexandra Lenobla, když prováděl obchůzku se svým kolegou Astrém. Prohlásil prý tehdy, že porcování lidského masa mu nepřijde o nic horší, než porcování skopového nebo telecího. Co na tom, když je dotyčný již po smrti? Z tohoto výroku se dalo usuzovat, že vražda, k níž došlo následujícího dne, nebyla první prevótovou zkušeností tohoto druhu. Když tedy došlo na prošetřování dalších podrobností z jeho minulosti, objevili policisté zajímavé informace. O masopustní neděli 27. února roku 1876 prevouku příkladu sám ohlásil na stanici, že pohřešuje svou družku, jistou Adél Blondánovou. Seznámil se s ní roku 1874, tedy nedlouho poté, co odešla ze služby u jednoho starého boháče. Po jehož smrti jí rodina vyplatila 25 tisíc franků, které jí starý pán odkázal. Adél však byla dívka skromná. Místo, aby celou sumu i hned prohýřila, uložila ji raději do banky a nechala si peníze vyplácet formou měsíční renty ve výši 1450 franků. Rovněž byla velmi spořivá, takže přesto, že zároveň finančně podporovala svou schudlou sestru, se jí z těchto pravidelně vyplácených částek a úroků podařilo nashromáždit celkem pět tisíc franků k realizaci svého velkého snu, tedy pořízení vlastního obchodu. Netušila, že pro muže, s nímž se právě seznámila, spočívá její atraktivita právě v penězích, které by mohl získat její vraždou. Adél však rozhodně nebyla naivní. Doplatila ovšem na svou odvěkou obavu ukrývat peníze a šperky doma a ve strachu zbytových zlodějů je tak nosila neustále při sobě. Navíc, když zahořela upřímnými city k Viktoru Prevótovi, obezřetnost ji opustila docela. Zpočátku doufala, že fešák, jak mu všichni v sousedství přezdívali, se odhodlá jejich vztah legalizovat a požádá ji o ruku. Když se však zdálo, že se k tomuto kroku stále neschyluje, spokojila se Adél s vidinou pouhého mileneckého poměru. Prevo věděl, že žena nosí veškeré cenosti stále při sobě. Byl to ostatně zlatý řetízek, který nosila na krku, jenž přivábil jeho pozornost. A protože jej dosud z přirozené ostýchavosti odmítala přijmout ve svém bytě, pozval ji muž 27. února pod záminkou romantického setkání k sobě do domu číslo 22 v Levan žil, kde v té době bydlel. Její bytná ještě zahlédla Adel Blondánovou, jak odchází ověšená šperky a zahalená do svého skotského šálu. Paradoxem je, že pokud by Prevo svou milou o její úspory slušně požádal, Adel by se s ním o ně ochotně podělila. Byla do něj blázen a nepřála si nic jiného, než učinit Viktora šťastným a přimět jej ke sňatku. Přesto se muž raději uchýlil k možnosti vraždy. Snad v duchu citátu z díla normandského básníka Leva Vaséra, že to, co dostaneš, nikdy nechutná tak, jako to, co si vezmeš sám. Když se tedy toho dne kolem jedné hodiny odpoledne dostavila Adél ke svému milenci na oběd, měla to být její poslední návštěva. Krátce po jídle ženu začala přemáhat únava. Políbila Prevota, lehla si na jeho postel a začala podřimovat. Když se na ní vrhl, oběma rukama ženě sevřel hrdlo a zardousil ji. Když popisoval svůj čin vyšetřovatelům, hájil se slovy, že Adél byla tehdy opilá. Postěžoval si, že právě to bylo důvodem jejich častých rozporů, tedy ženino nadměrné pití, a to, že měla jiné názory na život a na svět, proto ji muž již nemohl déle vystát a rozhodl se jí zbavit. Když byl před třemi lety nahlásit u svých kolegů její zmizení, uvedl, že jej sice onoho 27. února žena skutečně navštívila, zakrátko však jeho byt opustila a on o ní nemá žádné zprávy. Podezřelé přitom bylo, že krátce po zmizení Mademoiselle Blondánové si Prevo, s jehož finančními poměry byli všichni dobře obeznámeni, nakoupil nový nábytek za 400 franků a přestěhoval se ze své malé garsoniéry v ulici de do prostorného bytu v lukrativnější čtvrti. Prevotova dobrá pověst v kombinaci s jeho profesní minulostí však zcela stačili k rozptýlení i těch nejmenších pochybností a odvrácení podezření od jeho osoby. Nic na tom nezměnila ani skutečnost, že byl během následujících tří let výdán v několika zastavárnách po celé Paříži, kam postupně přinášel osobní věci z bytu slečny Blondánové, jako například její cukřenku, bronzovou sošku, deštník, přehoz či kobereček. Zastavárníci pochopitelně nemohli vědět, komu tyto předměty patřily. Vyšetřovatelé tedy pracovali s variantou možného útěku, náhodného úmrtí pod hladinou řeky Sény či sebevraždy. Vyšetřování zmizení Mademoiselle Adèle se na každý pád po určité době ocitlo na mrtvém bodě a případ byl odložen. Ve skutečnosti ležela mrtvá žena v prevotově posteli, tedy alespoň do okamžiku, dokud se nevrátil z města, kde si pořídil řeznický nůž a pilku na kosti a jal se svou oběť rozřezávat. Na poprvé si nepočínal s takovou obratností jako při vraždě Alexandra Lenobla a když si později všiml krvavých cákanců na nohách postele, pokusil se je vyděšený pachatel místo čištění zatřít inkoustem. Ani ohledně lupu nebyl tak úspěšný, jak předpokládal. Žena u sebe měla pouhých 15 franků a několik šperků, které společně s šaty muž v následujících dnech prodal a z utržených peněz splatil své dluhy. Když se setmělo, zabalil rozřezané ostatky do kusu látky a vhodil je do nedaleké stoky. Hlavu pak zakopal na náspu opevnění na bulváru Né poblíž Port de la Chapelle. Prevo přitom nebyl vysloveně chladnokrevným vrahem, který by dokázal myšlenky na svůj zločin rychle zapudit. Naopak bylo zřejmé, že jej tyto vtíravé vzpomínky vytrvale pronásledují. Několik žen s nimi se tehdy stýkal, později vypovědělo, že byl Viktor v té době ještě zamlklejší než obvykle a v jeho tváři se usídlil zachmuřený a ustaraný výraz. Dalo by se ovšem říci, že výčitky svědomí časem plynule nahradily myšlenky na další vraždu, protože ačkoliv její vlastní jednání uvádělo do stavu hlubokého vnitřního neklidu, Prevo si zkrátka nedokázal pomoci a v okamžiku, kdy se seznámil s Alexandrem Lenoblem a nahlédl do jeho kufříku se šperky, věděl, že tento muž bude muset zemřít. Nutno podotknout, že v době, kdy plánoval klenotníkovou vraždu, se stále ještě zbavoval osobních věcí své předchozí oběti. V květnu roku 1879 ku příkladu prodal Madame Furiové tartanový šál, v němž byla Adél naposledy viděna v den svého zmizení. Když komisař Lefebvre udeřil na vězněného muže s otázkou, zda má něco společného také s případem pohřešované Mademoiselle Blondánové, Prevo se zachmuřil. Svou vinu nejprve popíral a tvrdil, že šál mu dotyčná sama věnovala, neb když se jednou vracel domů, hustě se rozpršelo a protože si zapomněl deštník, dél mu zapůjčila svůj šátek. Když byl však 4. října odveden do svého starého bytu na Rí de Levangile, při pohledu na postel, kde došlo k vraždě, se prevo zlomil a učinil dramatické přiznání. Na místě, které popsal, byly také skutečně nalezeny fragmenty lidské lebky a jedné ruky. Tento stav naznačoval, že pachatel oběť nezardousil, jak tvrdil, ale roztříštil jí hlavu nějakým těžkým předmětem, stejně jako později Messie Lenoblovi. Jakmile došlo k odhalení této druhé vraždy, začaly se nevyhnutelně šířit spekulace o dalších možných zločinech. Před čtyřmi lety ku příkladu beze stopy zmizel jeden z Prevoutových kolegů. Vinu ale v tomto případě obviněný kategoricky popřel. Protože prošetřování tohoto starého případu by znamenalo další vynakládání policejních sil a zbytečné papírování, byl Prevo donucen sepsat prohlášení, v němž vyjádřil lítost nad svými dvěma zločiny a zapřísahal se, že tyto vraždy jsou jediné, které kdy spáchal a již byl tedy vinen dvěma či více rozločiny, bylo nadevší pochybnost jasné, že vlastní mysl neumožňovala vězni na tyto události zapomenout. Prevo trpěl hrůznými halucinacemi a sužován výčitkami svědomí se několikrát pokusil rozbít si hlavu o zeď ve své cele a ukončit tak svůj mrzký život. V dopise, který ve vězení napsal svému bratrovi stálo, že se již naplakal tolik, že nemá více slz Lituje, že zneuctil svou rodinu a rehabilitovat jej může jen vlastní smrt. Na druhou stranu neopomněl jako polehčující okolnost svých činů zmínit skutečnost, že své oběti nejprve ohledu plně zbavil vědomí, aby nepocítili žádnou bolest. Teprve poté pokračoval ve svém děsivém počínání. Soudní proces s Viktorem Prevotem započal 7. prosince 1879 v budově pařížského justičního paláce v jednací síni, v níž byly souzeny ty nejzávažnější trestné činy. Předsedal mu soudce Ardoán a dva přísedící. Žaloby se ujal Paul Eugène Lefebvre de Beefville a Prevotovi Obhajoby se chopil přední pařížský advokát Frédéric Bouchot. Během předčítání obžaloby stál muž v a zachovával klid, avšak z jeho tváře bylo možno vyčíst znechucení. Poté, co zodpověděl několik soudcových otázek a znovu do detailu zopakoval, jakým způsobem spáchal obě vraždy, bylo předvoláno několik svědků, kteří upřesnili či doplnili zmiňované skutečnosti. Žádné další překvapení se nekonalo, Poté, co soudce schrnul následujícího dne celý případ a dal prostor porodcům, ti se během 20 minut zcela dle očekávání usnesli, že je Viktor Prevovinen a za zločin úkladné dvojnásobné vraždy bude odsouzen k trestu smrti. 9. prosince, tedy den po vynesení rozsudku, byl odsouzenec převezen do věznice La roket, v jejichž prostorách byly od roku 1851 popravováni odsouzenci k smrti. Když zde Prevota navštívil 13. prosince vězeňský kaplan, začal doposud bezbožný muž projevovat zájem o křesťanskou víru a následujícího dne požádal o možnost navštěvovat mši svatou, což mu také bylo umožněno. Bez pochyby měl důvod k modlitbám. V témže měsíci bylo totiž zamítnuto odvolání, o nějž žádal v advokát. Využil tedy poslední možnosti, a to zažádat o milost pro svého mandanta přímo u čerstvě zvoleného prezidenta Žila Grévyho. O něm bylo všeobecně známo, že se během prvního roku ve funkci udělování milostí odsouzeným vrahům nikterak nebránil. Dbal však na doporučení speciálně ustavené komise, která v Prevotově případě dospěla k závěru, že s ohledem na odpudivost jeho činů by mělo být spravedlnosti učiněno zadost. Grévy tedy 18. ledna Bušoltovu žádost oficiálně zamítl. Na čež jmenovaný vrchní kat Louis Debler obdržel rozkaz vykonat na odsouzenci v pondělí 19. ledna v 7 hodin ráno veřejnou popravu. Když byl Prevo několik minut před oním osudným okamžikem tázán, zda nechce ještě něco říci, odvětil, že ke dvěma zločinům, které spáchal, se přiznal a jiných chyb se v životě nedopustil. Když mu byla dozorci nabídnuta sklenka rumu na kuráž, odsouzenec ji srdnatě odmítl se slovy, že není třeba mu dodávat odvahy. K popravišti prý půjde odhodlaně a pevným krokem. Bílou košili, kterou si měl na žádost dozorců obléknout, však odmítl a prohlásil, že na místo bod si raději nechá své pantofle, neb jsou pohodlnější. Nakonec se na své poslední cestě přece jen trochu chvěl, Lze se však jen dohadovat, zda byl na vině strach zblížící se smrti nebo nepřízeň počasí. Toho dne ukazoval venkovní teploměr minus pět stupňů Celsia. Předchozího dne hustě sněžilo a prostor před budovou věznice, kde měla být poprava vykonána, se tak ocitl v sevření dvou vysokých zátarasů, tvořených odhrnutým sněhem, které se přízračně bělaly v předjitřní temnotě. Ačkoliv tedy rytina zobrazuje výjev z Prevotovi popravy za bílého dne, ve skutečnosti bylo popraviště před sedmou hodinou ráno ještě ponořeno do tmy. Ani nízké teploty však neodradili zvědavé diváky, kteří se již od 6 od rána tísnili před budovou, aby zahlédli, jak bude pařížský řezník, jak byl nyní přezdíván, stět. Úkol korigovat tento početný dav byl svěřen třem stovkám strážníků a padesáti jezdcům, kteří udržovali diváky v dostatečné vzdálenosti od gilotiny. Když se Prevo blížil k popravišti, obrátil se naposledy k hodnostářům policejní prefektury, kteří již stáli na svých místech a v návalu lítosti vykřikl, že se omlouvá státní zprávě. Tato slova, která očekával jen málo kdo, však pouze dokázala, jak hluboce byla v bývalém vojákovi zakořeněna loajalita a pocit provinění, nikoli však vůči obětem, ale vůči jeho chlebodárcům. Pokud jde o kata Luise de Bléra, byla to jeho vůbec první poprava v Paříži. Při níž mu měl asistovat jeho pověřený zástupce Alphonse Leon Berger. Ten byl ovšem na poslední chvíli odvolán, což zapříčinilo konflikt mezi oběma muži. Deblair se nicméně zhostil svého úkolu setí a kolem sedmé již ležela od hlava v přistaveném k belíku. Neboť se rodina o prvotovo tělo nepřihlásila, usnesly se úřady, že bude věnováno Pařížské fakultě soudního lékařství za účelem provedení pitvy a dalších frenologických studií. Zákon však vyžadoval, že odsouzenec musí být po vykonání popravy řádně pohřben. Aby tedy bylo všem náležitostem učiněno zadost, byl i hned po popravě zinscenován na hřbitově Ivry fingovaný pohřeb. Na místo tedy nejprve dorazil pohřební vůz s prevótovým tělem, uloženým v rakvi a hlavou v přepravní nádobě, následován třemi vozy, v nichž seděl policejní náčelník Masé, kaplan Kroos a novináři. Na hřbitově již mezi tím u vyhloubené jámy čekalo několik mužů s lopatami. Tělo bylo následně společně s hlavou přemístěno do jedné jednoduché dřevěné rakve a původní prázdná truhla byla uložena do vykopaného hrobu a zaházena hlínou. Rakev obsahující prevoutovy ostatky pak byla okamžitě naložena do přistaveného vozu, který se rozjel směrem k lékařské fakultě, kde si tělo necelé dvě hodiny po popravě převzal profesor Charles Philip Robán. V následujících hodinách bylo prevótovo tělo podrobeno mnoha různým pokusům, včetně stimulace svalů elektrickým proudem. Posléze došlo k pitvě a dalšímu analyzování mozku, jehož se ujal profesor Paul Broka, který následně publikoval na toto téma studii s názvem Mozek vraha prevóta. Ačkoliv odhalil jisté defekty, které činili vrahův mozek abnormálním, dospěl k závěru, že byl plně zodpovědný za své činy a realizoval je s chladnou racionalitou a rozmyslem. Někteří Brokovi současníci však byli jiného názoru a domnívali se, že prevótovo jednání bylo důsledkem rozvinuté duševní choroby. Ať už byla jeho motivace jakákoliv, pakliže by nebyl díky všímavosti svědků tak rychle odhalen, je více než pravděpodobné, že by pod jeho řeznickým nožem časem skončila těla dalších nebohých pařížanů. Já vám mnohokrát děkuji, že jste si tento příběh vyslechli. Pokud mě odebíráte i na Hero Hero, pak už se teď můžete těšit na bonusový díl, tentokrát s dušičkovou tématikou a na vás ostatní se budu zase moc těšit příště.